Místostarosta Vítkovic, magistr Petr Kutěj. Takže do mé oblasti spadají 3 takové základní věci, kterými se na radnici zabývám. A první je bytový odbor, to znamená přidělování bytů, jedná se o i rekonstrukce bytů, čili všechno toto spadá do tohoto mého odboru. Já bych trošku zhodnotil období za poslední 3 roky, kdy v podstatě u nás podali lidé žádost o byty. My jsme v současné době přidělili zhruba kolem nějakých asi 40 až 50 bytů. Něco jsou na vlastní náklady, některé byty šly do prodeje. Já bych se trošku pozastavil u těch oprav těch bytů a domů. My jsme vložili za poslední v podstatě 3 roky do bytového fondu kolem 110 milionů korun a z dotací státu a města jsme měli přibližně 25 milionů korun. Prodali jsme teoreticky 7 domů z 59 byty. Samozřejmě struktura obyvatel Vítkovic se nám výrazně mění, protože zájem o vítkovické byty je značný a máme v podstatě daleko více zájemců, než bychom mohli uspokojit. Tak další oblastí, o kterou se starám jako místostarosta, je majetek obvodu. Majetek obvodu, jak je všeobecně známo, není obvodu, ale je svěřen magistrátem, čili městem Ostravou, a my tento majetek v podstatě spravujeme, o tento majetek se staráme. Statut nám umožňuje samozřejmě i s tímto majetkem hospodařit. My v současné době prodáváme našim občanům některé bytové jednotky, to znamená, že přednost má vždycky občan. Pokud se občané nedohodnou, tak samozřejmě potom dochází k prodejům třetí osobě. V posledních 3 letech jsme prodali 7 domů z 59 byty a to je 90% jsme to prodali našim občanům. Co se týče ostatního majetku, prodávají se různé zahrady, různé pozemky. Samozřejmě ten výčet je poměrně velký, ale je to určitým přínosem pro náš obvod. Samozřejmě ne všechno je příjmem našeho obvodu, protože část, 50% tohoto příjmu, my u pozemků odvádíme magistrátu. Další skupinou, která spadá pode mě, je oblast v podstatě sociální, čili je to oblast, kde se v podstatě zabýváme péči o starší občany, péči o občany bez práce, čili o ostatní lidi, kteří se dostali do nějakých problémů. V současné době máme v Vítkovicích 2 naše penziony, je to pro starší občany, pro důchodce, kteří už nemohli hradit třeba drahé byty, proto se přestěhovali do našich penzionů. V našich penzionech máme zhruba kolem 50 bytů, které jsou vždycky naprosto plné. Pokud bych se vrátil k sociální politice obvodu, tak samozřejmě je to taky péče i o romské občany. Máme zde komunitní centrum, které se v podstatě o to stará a převzalo některé věci z našeho rangu, čili nemusíme toto řešit my, ale řeší to právě toto centrum, takzvaně se nazývá centrum. V podstatě mají od nás pronajaté některé byty, ve kterých zajišťují starost o tyto romské občany. Nejsou tam jenom romští občané, jsou tam i občané v podstatě sociálně velmi slabí a starají se o to, aby jejich děti chodily řádně do školy, aby dodržovali zásady bydlení, zásady hygieny. To je takový jejich velký úkol, čili jedná se o začlenění do společnosti. Pokud se týká sociálních věcí, tak samozřejmě my jsme obvod, který je postižen poměrně velkou nezaměstnaností a proto zde máme velké množství lidí na sociálních dávkách. Tím se zabývá náš v podstatě největší odbor,
sociální věcí, vedený paní Balíkovou, který v podstatě řeší problémy občanů, to znamená jak dávky hmotné nouze, sociální dávky, některé dávky na bydlení a tak dále. Ten výčet by byl poměrně velmi složitý, ale já si myslím, že dělá velmi prospěšnou práci tento. Vzhledem k tomu, že 16 let působím ve vedení města, čili ve vedení Vítkovic, v podstatě můžu zhodnotit celou tuto dobu velmi pozitivně. Došlo tady značné výměně v podstatě obyvatel, změnila se struktura Vítkovic, přišlo tady spoustu firem, které opravili spoustu domů, stejně jako náš úřad, který opravil spoustu domů a v podstatě změnil tvář celých Vítkovic. V současné době se Vítkovice výrazně mění a zájem obyvatel přestěhovat do Vítkovic je velký.